rise at my call. Hey,
žičný je z těch všechno, co je ve skříni. Slušeš. Nějaký vrtule nebo takovýhle píčoviny. Jo, a ještě ti to mají prázdný, jo? Ještě ti dokud nechoďte. Rovi si učete školy. Rovi si učete školy. Ještě ti nemají nic. Na počtu zabalit to ženky. Já jim to ještě neku. I walk with the forest. I walk with the forest. Já tam byl a funguje to normálně, my to příště neumějí splachovat. Tak je to. Tak mi to ukázal, že musí zatáhnout a pustit. A ne zatáhnout a držet. Zatáhne se šňůrka, až nastaje vodu a pustí se. Mě to držej, pak to pustí, třeba jim to potýká. Normálně to funguje. A nebo si koupit nový záchod. Stačí to. Kde ti najít to udělá? Thank you.
to victory! The seed of revenge has been planted. Thank you.
back to Stedwick. Ale na čihadle, sázej trombi, na čihadle. To je ten, to je zimé obolo. Follow me to victory! Thank you.
Follow me to victory! Vy utratíte peníze a nebude tady nic k jídlu.
ti. Pojďte sem. Vy napíšete blbosti a tady stejně nebude mít nikdo. Důležitý je chleba a brambory. A salám. Vajíčka. Cibule. A to stačí. Protože peníze za blbosti. Pečící papír tam napište, ten nemáme. I walk with the forest. Follow me to victory. Thank you.
boju. Ve 21.30 si budu mít tak tam můžeš vyhodit. Tak on je. Dejte udělat dva klíče v rovnici. Nějakou svačinu dolů, jo? Nebo to bude tvar bába.
řekne všem matkám. Takže normální Bobby rád je to. Všem matkám. To je ještě tak úzké. Mě nevíte to, ale to je úzké. Není žádný. Není nic trnatelné. Prostopí u Prahy. Follow me to victory. Follow me to victory.
Nemůžu. A ty teď? Ne. Přes minušky, ty na nechci ty lepší. Jo. Pátek, jo.
Miasto Warszawa 1 i Nosto. Zaproponuję sobie, że to jest